to sice bude mít 80 let za dva roky, ale já jsem neodolal mu popřát už teď, takže já myslím, že když to vypije dnes večer, že navaluje za spoustu krásných obrazů. A druhým hostem, což je úplný zázrak v jeho nabitém kalendáři, že se podařilo, doladili jsme další hosta, pan Jaroslav Svěcen. Jsem hrál v premiéře, bude to moje vlastní skladbička, bude to jenom část samozřejmě, protože dneska na to není takový prostor. Je to skladba, která se jmenuje Strings for New York, premiéroval jsem ji v roce 2013 v New Yorku. Ta skladba je věnovaná tomu městu a ten rukopis přebíral tehdejší starosta města, pan Michael Bloomberg, a musím říct, že to je takový hezký pocit, že už jste někde v muzeu, takže ta skladba je v muzeu, takže prosím vás, já už jsem v muzeu. A to je trošku evokace na to, jak si říká, že si chodím vlastně hudebníci do důchodu, my prostě jednou skončíme prostě a někdy skončíme muzeu. Otázka je jako co, samozřejmě, že to je vždycky úplně zásadní informace. Hrát tam budu na krásný, protože já se zabývám pro historii housli docela výrazně, a tak hrát tam budu na nádherné italské housle z roku 1798. Ty housle postavil italský mistr v Cremoně, jmenuje se Lorenzo Storioni, je to doba po Antoniu Stradivari. A protože dneska máme obor, který se jmenuje dendrochronologie, což je obor, který dokáže přesně určit stáří dřeva, tak dřevo na těch houslích je 350 let staré. Jak vidíte, na to, kolik jim je, vůbec nevypadá. Takže tyhle housle teď zasněj. Slyšíte, že mají opravdu zvuk velmi silný. Já jsem strašně zvědavý, jaká tady je akustika, teda musím říct, takže tak to vyzkoušíme rovnou. Protože jsem se narodil v rodině malířově, měl tátu Františka Švejdra, který je vynikající moravský výtvarný umělec. Narodil jsem se na vesnici pod Svatým Kopečkem, který on vlastně ve svém díle zvětšnil, takže je dneska možná po celém světě, kde žijí naši krajané, kteří si rádi odnesli kus té naší rodné hale. No a to bylo moje dětství,
na Svatý Kopeček jsme, možná, že dneska je ten malíř nepopulární, ale tehdy se, tehdy byl to velice od... Takže